Čaute lidi, zdraví vás Axel u dalšího videa, tentokrát je to random vlog a ještě předtím, než ho pustím, rád bych upozornil, že je to jen takový kokocký random vlog. Už jsem řekl, že to je random vlog, ale to je jedno, je to random vlog a je kokocký. No zkrátka, akorát jsem tam koupil nějaký sračky, no já si myslím, že jsem to řekl všechno, takže... Počkej ještě. Jo, ok, točím. A tady budeme mít Kongo možná, tak prejde, no. Jeho video a pravděpodobně pak vyrabovat žabku. Skrytá kamera, bude. To je nějaký týpek, který se kupí. Za 49, to je drahý. Peru za 46, je to nechám. Skrytá kamera. Šperová. Políčko naši. Nemáš budex, a tady. Týpek. Teď si kupuje. Třeba se mobilu. Takové. Ještě to černou. Kořínek to má bez toho, bez hesla. Že máš tu kartu bez hesla. On má tu kontakt, bez kontaktu. No právě, tady musí dávat heslo. Že si to čák bez hesla. Jo. Toto je, když taky sedí nadával vůbec. A Kars, ano, toto je... Opakujeme to. Ano, a Trojane, představ se na YouTube. Dobrý večer. A tady je pan Huska a tu je jak... A toto je random vlog z na pochodu, ano. Takže si to užijte, ano. To například. Vůbec nakoupat jsem s tím. Jdem natočit kupování. Ukáž, co jsi skupil. Tady máme bagetu a taky nějakou PC kartu. Nízká cena, kvalita dobrá, Coca-Cola. Taky ti vědět. Ty co byl, víš, ale platíš 365 za 300. Co děláš ty debile? To tam daleko. Jak galerii, homosexuální. Počkej, proč tam máš na Hillhobardu? No ty dá. Přiznání. Krutí moment končí šoutku. A podrží chvíli. A tam je týpek, s kterým možná budeme točit. Tam je úplně, ano, teď se otočil. Jo, Strakův anal máte, je to tam. Strakův anal máte, tady máte jeho zadek, ano. Jo, Strakův anal máte v popisku videa. Ano, secret camera. No. Papej, natáčím tě, než, ano. Stranou, ano. A já ale čekám na něj. Máš dvojku a trojku? Když se nebavíte. Tak prej ne, no. Hejte, to se mnou naháje? Gáčenky. A toto by mohl být konec videa. Už se je totiž. Ok, takže čus. Takže tě po mém mácha nezašla. A když to není mácha, tak to je tak v pohodě. Vám je sami sedba, kdyby něco. Ok, takže ne.
takže já si s vámi loučím. Čus moje rybole. Můj kanál dál. Jo, jeho kanál bude